večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl říct, úvodu vidíte, že všichni dneska na trhu v té těžké ekonomické situaci, ekonomické krizi, hledají nějaký volný komerční oblasti, kde se dá ještě vymyslet nějaký produkt, o které je zájem. Noviny vydávají ty přílohy, různě se to jmenuje, ale vypadají všechny stejně. A my taky musíme začít hledat nové možnosti. Tak my jsme si vymysleli takový nový produkt, který se jmenuje veřejná zásnuba nebo požádání o ruku, jak chcete. Máme jenom dvě podmínky, že jeden z těch žadatelů o to musí požádat, pochopitelně, taky nám to uhradí a ten druhý to naopak vědět nesmí. No, ale dovolte tedy, my dneska začínáme, je to takový pilotní projekt, těšíme se na to a dneska prvním, kdo požádá tady veřejně o ruku, je pan Milan Kvapil, prosím. Tak. Tak. Dobrý den. Tak kdybyste byl tak hodnej, Milane, a provedl to, co potřebujete, to znamená, je tady asi vaše partnerka někde. Děkuju, já bych se nejdřív představil, na jméno je Milan Kvapil. Ano. A děkuju tady Janu Krauzovi za tuhle příležitost. No tak to zaplatíte potom, ale teďko jako... tuhle důležitou věc mě aspoň. A děkuju taky, že jste mi vyhověli za určitý finanční poplatek. Ano. A... No to má teď se slevou, je to poprvé, tak jo, děkuju, jsem taky nervózní trošku, tak. Kdo by nebyl, žádat o ruku na něj sranda, no. No, i když nevíte, jak to dopadne, že jo, tak... To jsem chtěl říct, to je ta podmínka, že jeden z těch partnerů to nesmí vědět, aby to mělo nějaký napětí. Čili jsme všichni zvědaví, můžete zkusit, Milane, požádat o ruku. Dobře, jak jistě víte, jeden můj protějšek tady sedí v první řadě, moje přítelkyně Lenka. Tady. Aha, dobrý večer, Lenko. Ta o tom vůbec nevěděla, že tady budu něco povídat. Nicméně chtěl bych jí tady poděkovat za to, že jsem se s ní seznámil a že je taková, jaká je. Pozor, abyste neděkoval předčasně, může to dneškem skončit. I tak bych chtěl poděkovat, protože... Jo, že to bylo hezký doteď. Že to bylo hezký. Ta minulost byla hezká, ještě přítomnost si užívám. A právě proto jsem chtěl takhle poděkovat, říct jí, že jí moc miluju. A chtěl jsem se jí tady především zeptat na jednu důležitou věc. Leni. Jo, vy to máte i scénicky nějak. Vezmeš si mě. Když už teda čekáme to druhý. Vezmete si ho? Vezmu. Jo, tak to je s bonusem. Já bych chtěl jenom upozornit, Milan si zaplatil verzi s květinou, můžete mít i levnější bez květiny. Tak. A nyní už bychom se věnovali rozhovorům. Dámy a pánové, i tam je určitá zvláštnost, protože